Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dneska si budeme povídat o těchto speciálních sluchátkách. Nevím, jestli jste někdy slyšeli o společnosti Aftershock, psáno s KZ na konci, je to takový jako trošku jako alternativní. Ta společnost vyrábí speciální typ sluchátek, který se nedávají do uší, nedávají se ani na uši, dokonce se nedávají ani přes uši, ale zvuk vám v podobě vibrací přenáší do spánkové kosti. Vypadá to v praxi přesně takhle. A je to věc, která je hodně specifická a právě proto bych o ní chtěl dneska mluvit. Poprvé jsem se se sluchátkama od Aftershocku setkal, to už bude tak 4, možná 6 let. Tu jejich první generaci, co měli, jsem zkoušel, myslím si, že na CES v Las Vegas. A musím říct, že mi byly extrémně nepříjemný. Ty sluchátka byly poměrně tvrdý a těžký, takže tlačily tady na ty kosti. A mě osobně, když jsem to půl hodiny zkoušel, tak mě z toho bolela hlava. V ten okamžik jsem tu technologii zavrhnul, řekl jsem si, hele, to není nic pro mě. A roky jsem se o to nezajímal. No a teď přišel relativně nedávno nový model, který se jmenuje Trex Air, což je to, co mám teď zrovna na hlavě a to, co tady vidíte. A u toho výrobce slibuje, že je výrazně lehčí, je příjemnější, má předělanou konstrukci, použitý jiný materiály a že je to přesně to ono a že si to máte vyzkoušet. Tak jsem nelenil a vyzkoušel jsem a musím říct, že tahle ta generace je úplně o něčem jiným a udělala na mě velmi pozitivní dojem a pokud hledáte zařízení tohoto typu a víte, co od něj očekávat, tak byste mohli být hodně, hodně nadšený. Je ale potřeba si uvědomit, o co jde. Jo, smyslem tohoto celého konceptu je, že si neucpete uši, hrajete mimo ty uši, takže slyšíte veškerý vnější zvuk, což je super, když jdete běhat, takže slyšíte, když kolem vás projíždí kolo. Slyšíte jiný běžce, já když běžím se psem, tak slyším, jestli za mnou ten pes ťapé nebo neťapé. Můžete se zbavit s ostatníma lidma, s ostatníma běžcema. Je to super třeba na kole, kdy zase vnímáte ten okolní provoz a do toho vám hraje hudba. Ta hudba, prosím vás, hraje, jak kdyby to byl podkres, jak kdyby byla jako lehce v pozadí. Což v praxi znamená, že tam skoro chybějí basy. Hodně záleží na tom, jak to na tu kost trefíte a třeba když mluvíte a pohybují se vám tady ty svaly, šlachy a kosti, tak to může trošičku měnit tu hloubku toho zvuku, ale obecně tam basů moc není, středy a vejšky docela dobrý, je to jak kdybyste stáli kousek od reproduktoru, jo? Nebo jak kdyby opravdu to hrálo mírně podkrysově v nějakém prostředí. Takže tyhle ty sluchátka jsou opravdu strašně příjemná a zároveň bezpečná věc na běhání. Neřve vám to do uší, vy vnímáte okolí, užíváte si to, že běžíte třeba v lese a zároveň do toho podkresově slyšíte to, co vám říká třeba aplikace z hodinek nebo z telefonu, může vám do toho jet nějaká příjemná hudba a strašně hezky se s tím běží. A když potkáte jinýho běžce, tak s ním dokážete mluvit, když kolem vás se něco děje, tak vy o tom víte a nestanete se obětí nějaký dopravní nehody nebo nějakého prostě šílence na motorce, na kole a podobně. Takže je to jakoby velice, velice rozumný. Samozřejmě tohle zařízení absolutně není vhodný třeba do kanceláře, do open spaceu nebo do jakéhokoliv hlučného prostředí. Mně připadá, že Aftershocks předvedli neuvěřitelnou míru humoru, protože k tomuhle tomu dodávají klasický špunty do uší. Takže jako když jste v hlučném prostředí, tak můžete použít tuto pseudoaktivní technologii odstranění hluku tím, že si zašpuntujete uši. V ten okamžik vnímáte jenom tuto hudbu a můžete být v nějakým jako rušnějším prostředí, ale osobně to beru spíš jako vtip, než bych si uměl představit, že bych to nějak jako pravidelně používal tím, že bych si špuntoval uši. No. Takže je to opravdu řešení pro cyklisty, pro běžce, obecně pro sportovce, kteří se pohybují v prostředí, kde vám nevadí ty ruchy, naopak potřebujete to prostředí vnímat.
Jo? Jsou to normální Bluetooth sluchátka s handsfreečkem, výrobce deklaruje výdrž 6 hodin na jedno nabití, což si myslím, že jsem plus minus nějaká minutka dával, takže tomu se v zásadě dá věřit. Nabíjení je prosím vás řešený samozřejmě tím úplně nejdebilnějším způsobem, co může být. Takže tady na té nožičce je micro USB konektor přikrytej gumovým špuntíkem, který se strašně blbě vyndává a ještě tam překáží, když tam zandáváte ten kablík. To je opravdu jako extrémně nešťastný řešení. Já chápu, že se to snažili udělat malý a snažili se to udělat utěsněný. Jo? A ty sluchátka jsou odolný samozřejmě vůči vlhkosti, postříkání potu. A konkrétně uvádějí IP55, což teda jako není na to, že byste s tím plavali nebo se sprchovali, ale při normálním sportu ta věc vydrží. A jsou celý pogumovaný a jsou takhle krásně měkký, takže je jedno, jak máte velkou hlavu, vždycky vám to bez problémů sedne. A máte tady ovládací prvky, tady ze spoda jsou dvě tlačítka, power a bluetooth, to je jasný. A tady je jedno tlačítko, kterým přijímáte hovory, odmítáte hovory, případně ovládáte hudbu, nic, co byste nečekali. No, když to máte nasazený na uších a hraje to, tak vaše okolí, když se soustředí, tak ten zvuk lehce slyší, ale je to asi tak, jako když máte sluchátka zarvaný do uší, takže to neruší okolí, vy dokážete vnímat okolí a zároveň tam máte tu podkresovou hudbu, takže pokud něco takového hledáte, tak je to fajn. Zkoušel jsem to proti iPhoneu, zkoušel jsem to proti Apple Watch, nebyly tam žádný výpadky, bez problémů se to párovalo. Handsfreečko je takový, ten mikrofon je hodně daleko od pusy, takže pokud máte hlučnější prostředí, tak samozřejmě to v tom hovoru bude znát. Pokud jste v tišším prostředí, tak je to OK. Vítr tomu třeba nevadí, takže když jedete na kole nebo běžíte rychle z kopce, tak je to v pohodě. Jo, takže za mě je to průměrný handsfreečko a je to úchvatný řešení pro běžce, který vám dodává takovou jako nenucenou podkresovou hudbu kombinovanou s tím běžným prostředím. Není to náhrada klasických sluchátek, prosím vás, pro audiofily nebo pro milovníky hudby nebo pro lidi, co se pohybují v hlučném prostředí, tohle opravdu jako není dobrý řešení. Je k tomu dodávaný opravdu jako blbej kabílek a blbej konektor, takže to nabíjení je na tom asi jako největší otrava. Jinak to všechno fungovalo jako velmi pěkně. A dodávají k tomu takovýhle docela jako hezký pouzdříčko, v kterým ty sluchátka můžete nosit, abyste je nezlomili. Což je taky fajn. Vzhledem k tomu, že já většinou běhám půl hodiny, hodinu, tak vlastně to nabíjím jednou za týden, jednou za 14 dní. Takže to, že se to nabíjí jako komplikovaně, není až zas takovej problém. A funguje to dobře. Ty sluchátka se sami uspějí, pokud je zapomenete vypnout a nevýbíjej se. Takže je to dobrý. Špunty do uší jsou jako fakt vtipná záležitost. A za mě je to řešení, který pro mě jako pro běžce je extrémně zajímavý. Jo. Mám samozřejmě zvukově mnohem lepší úplně jinde sluchátka od Bose, takže když chci odfiltrovat to vnější prostředí a mám pocit, že běžím v prostředí, který je pro mě bezpečný, tak si vezmu Bose Sound Sport Free a užiju si hudbu s nádhernýma basama, krásně plnou a je to zážitek. A pokud chci ale běžet s někým a chci si s ním povídat a občas jako běžet v klidu sám, občas si povídat, vnímat to prostředí nebo se pohybuji v prostředí, kde je hodně chodců, hodně cyklistů, hodně provozu a podobně, nebo jdu běhat se psem a potřebuju s ním interagovat, a tak tohle je super řešení v tom, že vnímáte to okolí a ta hudba je tam jenom takový bonus v pozadí a třeba tam dostávám od Nike Running ty informace o tom, jak běžím, s jakou rychlostí a tak dále a přitom si užívám ten pocit toho, že běžím v lese. Takže prosím vás, tohle jsou sluchátka, které se jmenují Aftershock Trex Air, všechno je to s tím KZ, na tom si zakládají, je na to normální dvouletá záruka, takže to je to, co byste čekali. Má to multi-point pairing, takže to může být spárovaný s víc zařízeníma. Je to odolný pro to sportovní prostředí, takže s tím taky není problém. A za mě jsou to první aftershocky, které mi udělali radost, takže si je nechám a musím říct, že pokud hledáte tenhle typ řešení, což znamená, nejde vám o absolutní zvukovou kvalitu, ale jde vám o ten komfort a bezpečí, a tak je můžu doporučit.
Takže přátelé, to je k aftershockům. Pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, samozřejmě napište mi do diskuze. Já velice rád odpovím, že ty sluchátka mám. A pokud se chcete zeptat na cokoliv jiného, je to vítáno, nebo pokud máte jiný oblíbený běžecký sluchátka, tak napište. Víte, že sluchátka testuju opravdu rád a často, tak třeba mě inspirujete k tomu, že otestuju nějaký další. No a příště nevím, buď bude iOS 12, a pokud najdu nějakou volnou chvilku přiletu do San Francisca, a nebo my zítra ráno odlítáme na ten úžasný technologický trip do San Francisca, takže se můžete těšit na videa ze San Francisca, z Cupertina, z Airshow, z letadlových lodí a tak dále. Takže sledujte nejen můj YouTube, ale sledujte i můj Instagram, protože bych chtěl vyzkoušet Instagramovou televizi, ke který furt hledám nějak vztah, tak tohle mi připadá, že by to mohla být příležitost vytvořit obsah, pro který to dává smysl. Budu se příště těšit, na shledanou a mějte se. Ahoj.